Vítejte přátelé u třetího videa ze série Minecraft, kde se podíváme, kam se náš server a domiček pohli. A skutečně se pohli, jak jste mohli vidět už vlastně z výpravy na draka, když jsme vyráželi z tohoto domu, tak opravdu tady máme dům, nejenom takovej, jak to říct, no díru do skály, kterou jsme využívali. A máme tady nějaké další věci, jako třeba toho kostlivého koně, za kterou musím ještě jednou moc poděkovat Pedemu, že mi tady postavil takovou krásnou stáj a dodal kostlivého koně, protože Pede mě zná, jo, Pede mě zná a ví, že normální kůň, no to není moje, ale kostlivý, no je, to je úžasný. Postavil to moc hezky, máme tady zprávu, jakože se o něj máme, jo, buď na něj hodný, já nevím, já jsem vždycky na všechny hodný. Co je to vlastně za zprávu? Nechme to stranou, pojďme se podívat dovnitř. Přátelé, toto je náš dům. Vzhledem k tomu, že jsme opravdu nakonec Lily dostali na tento server asi tak na 2 dny, tak skutečně máme domov, toto všechno není moje práce, toto vlastně není vůbec moje práce. Maximálně tady ta knihovna, myslím, to je jediný. Ale to světlo už taky ne moje. Já jsem nemyslel na to, že když čtu, tak bych tam měl mít nějaký světlo. Děkuji moc, Lily, to mě nenapadlo. Každopádně máme tady krásný obývák s obrazem, který úplně říká jako hej, jste tady u Elkana. Místnost, kde máme spoustu pecí, protože jsme zrovna potřebovali dělat, já nevím, sklo ve velkým? Jo, na ten skleněný most. Tady máme skladiště, pak už jen schody nahoru. Pety, ahoj, já na tebe vždycky zapomenu, kamaráde. Máme tady jednu lamu zavřenou, tedy Pety, tedy lama, teda cože. A zde už se dostáváte ven. Počkej, já tady asi využiju, nebo víš co, tady to ještě můžeme krásně vyskákat, jo? Můžeme to vyskákat nahoru na střechu, máme krásně prosklenou střechu. Pořád je to tedy zapuštěný domek, není to nic, víš co, co by zvenku vypadalo nějak extrémně hezky, ale je to příjemné, přívětivé uvnitř teda a rozhodně použitelné. Já tady využiju pravomocí, které mi byly dány na tomto serveru a aspoň na tady tu ukázku si dáme spectator a podíváme se na to ještě víc z vrchu. Každopádně, vzhledem k tomu, že Lily tak nějak jako přišla, viděla, postavila a odešla, nejspíš se v životě nevrátí, tak toto je celý progres, který tu máme, další už bude na mě, pokud nějaký bude. A na to se možná alespoň na začátek dneska podíváme. Dále tady máme vlastně most, přímo k Pedemu, tohle je Pedův ostrov. Víš co, pojďme spíš přes Pedeho ostrov. Takže jenom takový trošku jednodušší skleněný most, který nám má propojit, víš co, naše krásné místa. A zde jste si mohli všimnout portálu, tam jsme vlastně šli i pro dráčka, že jo? A druhý vstup je vstup do metra. Elkanova zahrada, konečná stanice. Tady, přátelé, Guzmi, jeho domek jsme si vlastně minule taky ukazovali, Guzmi si prostě řekl, že udělá něco, čím propojí tak nějak nás tři. Ty tři ostrovy, které tu máme. Mám pocit, že nakonec propojil jenom nás a pak už také se šel věnovat jiným hrám. Nicméně, toto úžasné metro, které má tady kouř, přestože je to zasklený a úplně pořád mi nikdo nevysvětlil vlastně, jak ten kouř prochází, jo, ale dobrý, toto úžasné obří metro stavil Guzmi s Mixem. Tuto strukturu, jak to říct, obložení nám začala dělat Lily, protože si řekla, že to vypadá prostě otřesně, jak je to, víš co, úplně nahrubo tesané tady do té skály, prostě žádné obložení. A Mix si prostě řekl, hej, víš co, já to dokončím. Takže Lily udělala část, Mix to pak převzal a opravdu dodělal celé metro v tomhle duchu, takže úplně neskutečná práce. Já nevím, jak se mu to mohlo chtít, navíc jakože mám pocit na některých místech ano, jo, tady protýká voda a podobně, takže s tím musel mít docela práci, vždycky vymlátit kostky, které prostě tam nepatří a zandat tam ty, které patří. Docela brutální, je to extrémně dlouhý, jak vidíte. Já si to trošku zrychlím, ty kráso, to jsem nevěděl ani, že to dáš, tak je. Vypadl jsem mimo svět, kámo. No a mám pocit, že někde měla být odbočka vlastně k Pedemu a že ta se nakonec zazděla, že to se nakonec nekonalo. Dáme si speed survival, protože tohle vám musím ukázat, to je... Jdeme nahoru, jo? Jdeme nahoru. Guzmi, jediná věc, kterou Guzmi musí dodělat, na kterou se ještě prostě musí lognout, ať už chce nebo nechce, výtah, kámo.
Kdo má chodit potom? Já nechápu, proč, jak, proč si to dělal? Já můžu dopít 3 kafe, než dojdu nahoru po tady tom žebříku. Dobře, já vím, jako začal jsem to kafe pít předtím, než jsem to začal točit, takže už tam skoro žádný není. Takže nevím, jestli se to dá počítat, ale počkej. Dopitý kafe, kámo. Dopitý kafe a já ještě nejsem nahoře, Guzmi. Sprav to. Tak, konečně vítejte nahoře u Guzmiho. Já si to zase trošku napravím, trošku počítuju. A zde můžete vidět pár vylepšení. Není jich tolik, protože jak jsem říkal, Guzmi pak taky přešel, začal se zase věnovat dalším hrám. Ale dodal si tady nějaké krásné ohníčky. Mám pocit, že tady tohle dostalo taky trošku větší formu. Nebo si to jen nepamatuju, že to takhle jako stálo na těch stromech a prostě polovina jeho domu visí ve vzduchu. Je jakože docela nebezpečné za mě, ale tak víš co, Guzmi má evidentně nebezpečný život. Ale ano, jde vidět, že přece jenom se tomu trochu věnoval. Nevím, jak na tom byly ty zahrady, ale mám pocit, že i tady se udála nějaká změna minimálně. Tu vidíme nějaký ten bambus, nebo co to je, ta sugar cane, či? A toto je úplně luxusní, ta voda, jo, já teda taky, nejsem si úplně jistý, jestli už to tady nebylo, jo, ale ta voda, jak si to krásně obložil kamenem, tady to nedodělal, taká škoda, taky kousek, ale je to skvělý, vypadá to dobře, jo. Vypadá to fakt dobře. A odsud už bychom vlastně někde měli vidět pedého místečko. Ah, zbloudili Elkáně, za 5 minut jsem našel most, ne, kecám. A tady vidíme náš oblíbený most, který stavil Kargonek. K jeho místečku, a ty kráso, tak tady je ještě víc změn, než jsem čekal. Cože, co se tu děje? Já tady totiž jako jednou byl, jo, jo, totiž tohle video jsem už jednou točil, jo, akorát jsem zjistil, že pak prostě koukáme na černou obrazovku, protože Nvidia se rozhodla, že prostě nebude natáčet Minecraft, ale bude si, jako bude předstírat, že natáčí Minecraft. Takže já už tady byl a toto se mi třeba absolutně brutálně líbí a líbilo. Dřevorubecká stanice, kámo, klády, jo, který si tu tahaj, když se podíváme dovnitř, tak evidentně krásně se to zpracovává. Zde hádám, vidíme, co se ukládá dovnitř. Dřevo, keř a keř? To jsou moje odhady, kámo. Pořád se v Minecraftu nevyznám. Ale vypadá to skvěle. Prostě taková dřevorubecká stanice. Můžete si všimnout, že vlastně to tady brutálním způsobem upravil. Nejenom v rámci staveb, ale právě i v rámci srovnání té půdy a dodání tady té úžasné cesty. Jo, vypadá to perfektně. A taky to zabralo jako hromady, ale hromady času. Tady tohle, to nevím, jestli není Kargonkovo? Nejsem si vůbec jistý. Ale zde nám teda přibyly úplně nové budovy, které absolutně netuším. Hele, tady se staví taky nějaká železnice, co to tady máme? Normálně vesnice, ne? Já už to chápu, on si tady staví vesnici. Opět pojďme zkusit survival mode a podíváme se dolů. Kam mu to vede? On to musí mít powered až nahoru v rámci toho, když to jde do kopce, viď? Ale vypadá to, že je to zatím jenom silně rozestaveno, ne? Protože víš co, má tady koleje, takže hádám, že jako bude chtít, aby to bylo trošku, nebo vedlo spíš trošku dál. Tady ta voda vůbec nevím, co tu dělá, kámo. Blbě se tu pohybuje, ale vede to přímo do jeskyně, jasně. OK, a no jasně. Já jsem slyšel zvěsti, kámo. Zvěsti o vesničanech, kteří mizí. O celých vesnicích. Jež z ničeho nic zejí prázdnotou. Mám pocit, že jsme našli viníka, přátelé. A teď nevím, jestli toto video vůbec můžu vydat, abych taky na dobro nezmizel. Stejně jako všichni tito obyvatelé dřívějších vesnic. Kámo, kolik jich tady je a na co to je? Absolutně netuším, ale dokonce i toho golema jim tady vytvořil. Vytvořil nebo přenesl? Já nevím, dá se přenášet... Golem, tak jako jestli vesničan, proč ne golem teoreticky? Jo, a proto je tady ta voda. Jo, jasně, on je unášel loďkama, že jo? A teď jsou tu prostě zavření. A nemůžou nic, to je jak úplně nějaký přepážky v kancelářích. Co to tady má být za místo? Ale oni se tak jako mrcoší, že to nevypadá, jak kdyby chtěli, víš co, být prostě za tady tou přepážkou. Počkej, co to?
Já když k tomu přijdu, tak to jde dolů? Já bych mu tady nechtěl něco zničit, hele. Vůbec nevím, co to má dělat, nebo co to jako bude dělat, jo, ale okej, zajímavé. Zajímavé vězení, dobrý, vzhledem k tomu, že bych tady vážně nerad skončil, pojďme se podívat na poslední místo. Já to teda asi chviličku budu hledat, ale je to poslední místo, které vím cca, že by mělo být někde ještě kolem nás. Dobrá otázka, kde, no, uvidím, jestli to vůbec najdu. Mělo by být, mám pocit, od Guzmiho. A to je usupka, která se vlastně přidala až po Pedem, Guzmim po mně. A udělala úplně neskutečný, ale opravdu jako neskutečný progres. Vítejte, přátelé, u Kainky. Toto byla první stavba. Toto byla první stavba, kterou postovala obrázek jako k nám do Minecu. A už to bylo absolutně neskutečný. Jakože hrozně se mi to líbí, nechápu to. Pořád jsme u toho, že nechápu, jak můžete v téhle hře tak stavět, jo. Dobrý, jste fakt skvělý. Dokonce mříže si tu udělala, jo. Tady máš cesty prostě nahoru, na hradby. To je úplně neskutečný, jako fakt skvělý. Absolutně skvělý. Má to velice dobře připravené na jakýkoliv útok, který by mohl přijít, ale vlastně nepřijde v téhle hře. Ale absolutně šílený. A když se podíváme dál, tak ona v tomhle medieval style tak nějak pokračovala, dýchá to tady na nás ze všech stran. Všechny ty kamenné stavby, máme tu kamenný most a kamenné věžičky. Tato je tedy mnohem větší taková rozhledna, střílna možná, či jako střelecká věžička. A další stavba, ale to, co teda úplně se mi na tomhle místě líbí nejvíc, to je ta přehrada. Jako když se podíváš na celek, tak je to nesmyslný, vypadá to dobře, vypadá to úžasně, ale ta přehrada tomu prostě vevodí. Tamto jezero, zde přehrada a pak to teče krásně dolů, ale nejen vlastně ta přehrada je udělaná, ale i ta voda, ty splavy tady, vypadá to prostě absolutně perfektně za mě. Nevím, kolik to dalo práce, nejspíš to nechci vědět, ale vypadá to neskutečně dobře. Takže toliko ke stavbám, které tady jsou v okolí. On je tady na serveru ještě Pety a Kubis, kteří právě jsou tu vlastně Dell, kteří ten server využívali ještě před námi. A mám pocit teda, že ti mají taky úplně obřívili a tam bychom se teda asi taky dokázali pokochat poměrně. Ale vzhledem k tomu, že nevím přesně kde jsou, tak tam nepolezem, protože já jsem hrozný bloudil a nejspíš by mi trvalo to najít. A půjdeme se podívat zpátky domů. Zpět na mod survival a přátelé, zde by měl být teoreticky teda začátek něčeho, co bychom chtěli taky postavit nebo mohli. Taková poslední věc, kterou tady na tomto serveru nejspíš udělám jako takový monument toho, že jsme tady byli a bude to právě nějaký pokus. Teda pokud se k tomu dostaneme, uvidíme. Dnes začíná úplný počátek, prvopočátek, nebo vlastně on začal tak nějak minule už srovnáním tohoto terénu, jak si můžete všimnout, tady vlastně byla halda písku a tak dál, tak to jsem celé srovnal. A teď bychom měli položit základ. Ale vzhledem k tomu, že ještě úplně nevím, jak by to mělo vypadat, tak mi dejte chvilku. Nedal jsem si pozor a zhodili mě ti ptáci, krci práce, nespal jsem moc nocí. Každopádně základ je víceméně postaven. A vlastně asi ještě úplně ne zdaleka, počkej, já tady dodělám nejdřív ty schody, než se na to podívám. A spějte, přátelé, spějte, když stavíte vysoké budovy, protože to sakra bolelo, krdoci práce, zhodil mě ještě k tomu do zombíku, koukám, že tam mám ještě zub, ale ano, ano, v podstatě pokud chceme kostku, tak jsme docela blízko, ještě mi chybí pár pater, ale ano, říkal jsem si, že začneme tím, co mi jde nejlíp, tedy kostkou. Je to poměrně, řekněme, vysoká stavba zatím asi až tolik zase, že jo, ale není to úplně špatné. A měl jsem pocit, že nám dojde deep steel, jsem rád, že jsem se pletl a že v bedně ještě nějaký máme. Když se podíváme sem,
Je, tady ho není moc úplně, počkej, tady, tak, tady, tady, je ho ještě poměrně dost, takže bychom měli být schopni dostavit velikost, kterou potřebujeme. Nicméně vzhledem k tomu, že už jsou 4 odpoledne, tak mám maličko zpoždění na stream a tady to budu muset pro dnešek ukončit. Jestli se podíváme na dokončení této stavby nebo ne, sám si nejsem jistý, popravdě sám si nejsem jistý, ale docela by mě zajímalo, jestli bych dokázal to, co si představuju nějak, jak to říct, nedát na plátno, ale dát tady do Minecraftu, protože ano, jak jsem říkal, nejsem úplně stavitel a jo, docela hodně by mě to zajímalo, co se, já jsem se lekl, kruci. Lekl, že zas nějaký pavouk přežil nebo něco. Ti pavouci, kámo, to jsou taky pořádný svině, jak tam furt lozí. No, ty kráso, jako nepříjemný. Každopádně toto je prozatím konec 3. videa. Já musím poděkovat moc Tasisovi za to, že podpořil tuto sérii. Vzhledem k tomu, že si pořídil znovu kofi členství Kostrouní útočí na YouTube, tak nás čekají ještě další 3 videa z Minecraftu. Jestli se podíváme na pokračování té stavby, jak říkám, uvidíme později. Pro teď bych chtěl natočit nějaké ty minihry, takže jo, příště si nejspíš najdu nějaký server s minihrama a podíváme se tam, naskočíme. A hádám, že pokud budu chtít dokončit tuhle stavbu, tak budu muset ještě něco málo natěžit, minimálně bílých kamenů a podobně. Nejsem si úplně jistý, jak to budeme stíhat časově, protože na Twitchi teď hrajeme Witchera, chtěli bychom s ním taky trošku pohnout, než přijde Hogwarts Legacy, takže jsme trošku v časovém skluzu, co si budem, ale určitě minimálně na nějaké ty minihry se spolu ještě podíváme. Pro teď já vám děkuji mnohokrát za pozornost, přeji vám krásný den, děkuji také všem Coffee členům, kteří mě stále podporují v mojí cestě a zase příště. Ahoj, ahoj, ahoj.